Krásný den, jmenuji se Pavel Vondrášek z Techniky Kvantového Doteku Matrixu. Dneska pokračujeme v našem seriálu tak trochu jinak a máme tady vzácného hosta pana Amita Goswamiho, kvantového aktivistu. A rovnou začneme. Chtěl jsem se zeptat, jak se děje to, že když si vroucně přejeme, že se to splní. I'd like to ask you how it happens that when we really deeply want something, that it then happens. Protože o tom vykládají knihy jako tajemství a podobně. That how is it happening that when we really wish deeply for something, then it happens, then it manifests then? Because books like The Secret, for example, speak about it. Books like Secret simplifies it a bit too much. Knihy jako tajemství to trošku moc zjednodušují. Právě proto mě to zajímá. That's why I'm interested. They give the impression that you just wait and things happen. Just intend. Oni dělají ten dojem, že stačí, když jenom počkáš, když máš ten záměr a pak se věci stanou. Quantum physics does not support that. Ale kvantová fyzika tohle nepodporuje. No právě proto, co vlastně říká kvantová fyzika. And so jak má to prezentuje? So what is the quantum physics point of view? Quantum physics point of view is that happens through the creative process. Kvantová fyzika říká, že to, co se děje, je kreativní proces. So, in other words, the human being has to make an effort. Jinými slovy, lidská bytost musí vynaložit nějaké úsilí. And our own higher consciousness responds to that effort. A naše vlastní vyšší vědomí reaguje nebo odpovídá na to úsilí. That's the meaning of do. To je smysl té teorie do, nebo dělat. Our job is to do and then relax. God does the rest. Naším úkolem je udělat to, co můžeme, a pak se uvolnit a počkat, a Bůh udělá zbytek. Takže skutečně je to o tom začít tvořit a potom se uvolnit a nechat to plynout a čekat, až se to jakoby díky Bohu stane. So it's about starting to create and then relax and let it flow and leave it up to the God to do it, to happen. Yes, with an open mind about the outcome. Ano, ale s otevřenou myslí ohledně výsledku. The outcome may not exactly be what I intended. Protože ten výsledek nemusí být přesně to, co já jsem zamýšlel. So the best way to intend is to intend with myself first. Tedy když jde o to, jak vytvořit ten záměr, tak je dobré začít u sebe. And to make sure that my selfish intention does not harm anyone else. We say the intention is for the greater good. Aby ten náš záměr nebyl natolik sobecký, aby neublížil ničemu jinému. Jinými slovy, že ten záměr má být pro takzvané větší dobro. Then we pray. Pak se modlíme. That let my intention be also your intention, higher consciousness. We pray to the higher consciousness. Modlíme se k tomu vyššímu vědomí. Nech je můj záměr i tvým záměrem. And then we become silent, which is the being. A pak se utišíme, a to je to bytí. Prostě to nevždy povede. To znamená, že lidi, kteří to neumí nechat plynout, kteří to neumí nechat být, tak protože se to vlastně brzdí těma myšlenkama. Why isn't it always successful? Is it that sometimes people slow it down with their thoughts? Well, often what happens is that we lose the focus. Často se děje to, že ztratíme to zaměření. Today especially what interferes is that we want quick action. To, co nejčastěji ruší v té dnešní době, je, že chceme, aby se to dělo rychle. And sometimes it just takes a horrendous amount of time. A ono to někdy prostě jenom potřebuje čas. My own experience was always that you cannot hasten it. Moje vlastní zkušenost byla, že to prostě nejde jako honit, urychlit. I started my work on finding happy physics integration in 1973. Já jsem začal pracovat na tom, abych dokázal integrovat tu šťastnou fyziku v roce 1973. And the insight came in 1985. 12 whole years. A ten vhled do toho mi přišel až v roce 1985, celých 12 let to trvalo. And I'm just a small fry in a big array of great scientists. A já jsem jenom taková malá součástka ve velkém světě skvělých vědců.
take Einstein. It took him 10 years to discover the theory of relativity. Podívej se na Einstein, na tom to trvalo 10 let, než objevil teorii relativity. Takže jak z toho ven, skutečně nechat to plynout na tom principu dubi-dubi-du? So how to get out of it? Just to let it flow on the dubi-dubi-du principle? The benefit of modern pursuers of creativity, I must say that Einstein, not even I, knew about the creative process. Já musím říct, že ani Einstein, ani já jsme nevěděli o tom procesu tvoření, o tom kreativním procesu. So we had to empirically find out. Museli jsme to empiricky zjistit. We had to relax because otherwise it's hopeless. You cannot keep the focus for 12 years continuously. A museli jsme se uvolnit, protože jinak by to bylo beznadějné. Nemůžeš udržet to zaměření celých 12 let bez pauzy. But today, since we know the process, we probably can hasten it somewhat because we know the process. Ale dneska, když už ten proces známe, tak to možná o něco můžeme urychlit, protože je nám ten proces známý. We can make our lifestyle do lifestyle, in which case creativity comes more frequently. Můžeme žít v tom stylu dubi-dubi-du, nebo dělat být, kdy ten výsledek přijde častěji. Another trick that I use, which Howard Gruber, a creativity researcher, taught us. A jiný trik, který používám, a to byl trik, který nás naučil výzkumník kreativity Howard Gruber, is to have a network of enterprises. Je mít síť podniků. I often work on 3 or 4 projects. Já často pracuji na 3 nebo 4 projektech najednou. So that I always have a project on which I am doing and another project on which I am relaxing. Takže vždycky to je tak, že na nějakém projektu zrovna teď pracuju a v jiném projektu jsem zrovna uvolněný. And this works beautifully. A to krásně funguje. A jak se díváte na proces onemocnění člověka a naopak se do uzdravení? How do you look at the process of getting ill and also at the process of getting healed? Well, getting ill is complicated. Onemocnění to je komplikované. In some cases it's not in our hands. V některých případech to není v našich rukách. Like a bacteria or a virus. Jako třeba bakterie nebo viry. Even there, of course, we can have a strong immune system, which helps. Samozřejmě i tam můžeme mít silnou imunitu, což pomáhá. But ordinary illness, especially as we live ordinary living. Ale obyčejné nemoci, obzvlášť když žijeme obyčejné životy. Illness is mainly an imbalance of the vital energies within us. Obvykle nemoc je nerovnováha mezi vitálními energiemi v nás. The crucial thing to understand, the new understanding, is that the organs work in conjunction with, in correlation with, what we call the vital body. Zásadní pochopení je, že naše orgány fungují v souvislosti s tím, čemu říkáme vitální tělo. So although the physical organs are macro physical objects and therefore they are not so much moving in the quantum way. I když ty naše orgány jsou makroobjekty a z hlediska kvantového pohledu se až tak moc nehýbají. So we cannot change them very fast or anything. Takže nedokážeme příliš rychle změnit nebo cokoliv. But they do gradually deteriorate. Tak oni stejně postupně odcházejí, postupně odumírají. That's the entropy law for you. To je ten zákon entropie, zákon odumírání. And what we can do is that we can adjust the vital body to fit the organs regardless of the deterioration of the organ. A to, co můžeme udělat, že můžeme uspůsobit naše vitální tělo těm orgánům bez ohledu na to, že oni stárnou. So the strategy is for the vital body to be very creative. Takže ta strategie je, že vitální tělo by mělo být velmi kreativní. So vital body has 2 aspects. One is stability and another is creativity. Vitální tělo má 2 aspekty. Jeden je stabilita, druhá je kreativita. Chinese name for this will be familiar to you, yin
for stability and yang for creativity. Čínské názvy ti budou známé, yin pro stabilitu a yang pro kreativitu. And these two aspects have to balance. A tyhle dva aspekty je potřeba, aby byly v rovnováze. So if we are careful and always keep the yin and yang balanced, A když je člověk pozorný a neustále udržuje yin a yang v rovnováze, then illness, which is the feelings of unease, can be minimized. pak může být nemoc, což je vlastně ten pocit jakési nesnadnosti, může být minimalizovaný. In fact, even when we have a disease, for example, a bacteria or virus, external agents have come and really invaded the body and succeeded to overcome the immune system. I když se povede virům a bakteriím, že jsou tak hluboce v nás, že překonají imunitní systém, Or let's say that there is a wound which has occurred, externally inflicted wound. nebo řekněme, že jsme utrpěli nějaké poranění. Even then, I can adjust the vital body to fit the wounded physical organ. I tehdy mohu pozvat to vitální tělo k tomu, aby se uspůsobilo té fyzické realitě. Můžeme takhle pozvat to tělo i třeba k změně DNA? Can we also invite the body to change the DNA? To je podobný princip. Because it's a similar principle. Well, this is of course, very controversial recent research. Some people are claiming that DNAs can be changed. A to je velmi kontroverzní současný výzkum. Někteří lidé říkají, že DNA může být změněna. I am not very sure of that. Já si tím nejsem úplně jistý. Because DNAs are already macromolecules and Protože DNA už jsou makromolekuly. yes, ultimately there is still quantum, some quantum left. Jistě je tam nějaká, zbývá tam ještě pořád nějaká kvantová část. But whether we can really creatively alter them to fit the new situation. Ale jestli opravdu dokážeme kreativně změnit tak, aby zapadly do té nové situace. That's where problem comes in. Tam přicházejí problémy. Now there is of course also the idea of regeneration. Je tady samozřejmě i ta myšlenka regenerace. There are two parts of organ making. One is genetic. Že jsou dvě části toho vytváření orgánů. Jedna je genetická. The other is at the level of the vital morphogenetic field. They contribute to building the organ. A druhá je to vitální, to morfogenetické pole, které vytváří orgány. And it is the movement of the morphogenetic field, that's what we call the movement of the vital body. A to, čemu říkáme pohyby vitálního těla, je pohyb morfogenetického pole. So in that part there is a scope of a lot of creativity. Takže v této části tam je prostor pro hodně kreativity. So my thinking is that it's not the genes that we are trying to change. Takže moje myšlení jde tím směrem, že se nesnažíme změnit ty geny. My thinking is that it's the morphogenetic field on which we can work. And the question is, are we making them creative in a small way, which I call situational creativity? A moje myšlení jde tím směrem, že můžeme změnit morfogenetické pole. A otázka je, jestli můžeme změnit malým způsobem, kterému říkám situační. Use enough yang to bring back the balance of stability and creativity. Použít dost yang energie, abychom se vrátili do té stability. Or we are fundamentally creative and change the whole morphogenetic field associated with the organ through our creativity. A nebo jsme na tom tak, že dokážeme, jsme tak zásadně kreativní, že dokážeme změnit celé to morfogenetické. The latter is possible in principle. To druhé je v principu možné. But whether we can do it, that's the big question. Ale jestli to dokážeme udělat, to je velká otázka. Certainly our probability of doing it when we are younger is better. Samozřejmě pravděpodobnost, že to dokážeme, je větší, když jsme mladší. For example, in young bodies we find that a wound can be healed much more quickly. Vidíme například, že v mladém těle rány se hojí mnohem And that of course is to some extent
regeneration. A to je svým způsobem do značné míry regenerace. But whether we can do that with older bodies, that's where we have to be very careful to make big claims. Ale jestli to jde udělat i u starých těl, tam musíme být velmi opatrní, než uděláme než se dopustíme nějakého velkého výroku. I think this is the biggest challenge of the 21st century. Myslím si, že to je velká výzva 21. století. So far, fundamental creativity at the big level, we have been successful only at the mental level. Zatím té velké kreativity jsme byli schopni pouze na mentální úrovni. At the vital level, there is this mythology about Kundalini rising in many cultures, but I haven't met anyone. Na té vitální úrovni, kde v mnoha mytologiích máme tu sílu kundalíny, která roste, já jsem ještě nikdy takového nikoho nepotkal. Who could give positive evidence that something resembling the mythological Kundalini rising happened? Kdo by mohl dát pozitivní důkaz o tom, že se stalo něco jako pozvednutí té mytologické síly kundalíny. On the other hand, is Kundalini rising idea is entirely false? Na druhé straně je ta myšlenka té vzrůstající síly kundalíny úplně špatná? I can't say that either, because I have experienced some of it. To taky nemůžu říct, protože já sám jsem něco z toho zažil. Did that heal me? That part I don't know. Vyléčilo mě to už nevím. Včera se bavili o principu jednoty, jak nalézt vnitřní klid. We talked about the unity principle yesterday, how to find inner peace. You want me to elaborate on that? A chceš, abych o tomhletom teď mluvil? Nebo nám to ukažte. Show us. What's the question? Jaká je otázka? Jak nalézt skutečně svůj vnitřní klid? How to really find inner peace? Well, this depends on what you mean by inner peace. To znamená, to záleží na tom, co ti pro tebe znamená vnitřní klid, co ti myslíš. We have built-in negative emotions in our brain. V našem mozku máme vystavěné negativní emoce. Brain circuits. Mozkové okruhy. That makes us emotional in a negative way. A to nás činí emočními tím negativním způsobem. Takže vyprázdnit emoční programy z hlavy. To empty negative programs from our brain. These negative programs of our brain makes us the most unhappy. Ano, tyhle negativní programy v našem mozku, ty nás činí nejvíc nešťastnými. So one way to handle bringing inner peace is to balance these negative tendencies, brain circuits, by making positive emotional brain circuits. Jedním ze způsobů je vyrovnat tyhle negativní programy a okruhy tím, že si budeme budovat ty pozitivní. We can do that by exploring creatively the archetypes. To můžeme dělat tím, že kreativně budeme prozkoumávat archetypy. For example, to overcome the negative brain circuits for fear, we develop the brain circuit of love. Protože například budeme-li prozkoumávat ty negativní okruhy strachu, tak to můžeme dělat tím, že budeme prozkoumávat okruhy lásky. And that's the one that I have some experience with, and that's the one that I would most recommend. S tím já mám zkušenost a nejvíce bych to doporučil. But there is also an ultimate way of doing it. Ale je i jeden ultimátní způsob, jak to udělat. This is what I was talking about last night. A o tom jsem začal mluvit včera večer. The great masters of wisdom, velcí mistři moudrosti, they reach a state which is called enlightenment, dosáhli stavu, kterému se říká osvícení. in which they live in total peace. A v tomhle stavu žijí v absolutním míru. With God, so to speak. Dalo by se říci s Bohem. In a very creative unconscious. Ve velmi tvořivém vědomí. So that even when they are not in that state, a i když v tom stavu člověk není, the fragrance of it is so strong that not only they live in peace, but in their proximity, other people experience that peace. A když v tom stavu oni jsou, tak nejenom, že oni sami jsou v tom stavu, ale také ten stav
mohou cítit lidé okolo nich. This I don't have any experience of. S tím žádnou zkušenost nemám. I have love circuits in my brain, so I can get angry with you, but within a moment or two or a minute, depending on how strong the anger is, my love circuit takes over and immediately I love you back. Já mám v mozku ty okruhy lásky, takže i když se na tebe rozlobím, tak podle toho, jak moc se na tebe rozlobím, tak to bude trvat třeba minutu nebo dvě, ale po té době ty okruhy lásky zvítězí a budu tě zase milovat. But those people are another league. Ale tihleti lidé to mají, ty jsou napojení jinak. So there are many grades of spirituality. Je mnoho takových stupňů duchovnosti. Analyzing with quantum physics makes you very humble. Když člověk analyzuje pomocí kvantové fyziky, tak to vede k velké pokoře. On one hand, can we do it? Yes, we can do it. Na jedné straně můžeme to udělat, ano, můžeme to udělat. But can we go all the way? Ale můžeme tu cestu podniknout celou. My guess is that it probably takes many lifetimes, and that's why we were made in a way that reincarnation can occur. Já si myslím, že to trvá hodně životů, což i mě vede k tomu, že reinkarnace existuje. Já moc děkuju. Thank you very much. A chtěl poděkovat vám. Děkuji Amitu Goswamimu. Děkuji. Děkujeme. Děkujeme.